A nyní dovolte, abych pozval milého hosta, kterým je fotograf světové ultratřídy, pan Antonín Kratochvíl. Dobrý večer, pan Antonín Kratochvíl. To jste laskav. Moskevské noci, děkuji pěkně, o tom jsem čet. Ale víte, Antonín, já tady budu muset trošku přečíst pár těch vašich cen, protože říct takhle, že někdo světový fotograf, to se dá, ale když máte data, jsou to data. Je to realita. Vypadá to jinak. Já bych to jenom tak prolít. Můžete dokonce, jestli chcete, ke každý něco říct. 91 Infinity Award, Photo Journalist of the Year, International Center of Photography, to byla první cena? Taková ne, velká... tak bylo jich už několik, ale tohle jako... To jsou takový ty významný. Dobrá, no. 97 Gold Medal for Photography from Society of Publishing Designers. 97 First Prize WordPress Photo Portrait Series Amsterdam. Ano. Takže to byla první WordPress Photo. Pak jste dostal ještě dvakrát, že jo? Třikrát. Vy jste dostal tohleté série portrétů, pak v kategorii příroda, Daily News. To bylo za co? To bylo za burmský vězení. Aha. Heroin. Uh-huh. A pak ještě další portrait series ze Jean Reno. Uh-huh. No, prostě jich je asi 15, s tím, že teda ty WordPress foto jsou 4. Ano. A my tady máme taky nějaký fotky, no ale druhá věc je, že vy jste často fotil někde, kam já bych nevlez ani bez foťáku, natož s foťákem. Tady máme Davida Bowieho, který jste taky fotil, že jo? Ano. To bylo při jaký příležitosti? Šel publici, tak jste oblejsknul. Ne, časopis mi najmul, jeden časopis. Aha. Dobrej, tenkrát mi najmul, abych jako s ním udělal reportáž. Reportáž. Portrait. No. Tak jsem ho vzal v New York City do mýho oblíbeného hudu. No tak my bychom asi měli říct, že vy jste žil a žijete tak jaksi dodnes pořád trošku celosvětově, ale žil jste hodně ve Spojených státech? Ano, tam jsem žil 40 let. 40 let a teď se tak tady trošku koukáte doma. Dobrý, ne? Dobrý, no. A to je ten George Clooney. George Clooney. Já jsem fotil na Warner Brothers Studios LA. Aha. A oni si mysleli, že je intelektuál, tak řekli, abych New York Times... Říká, abych je fotil s knihou. A on měl jako běh... Jo, aby z té fotky bylo jasný, že je intelektuál. Ano, přesně. Ano. No tak jste to splnil dobře. No, tohle je Bono. To jsem... Bono? Tenkrát byl Man of the Year, Time Magazine. Man of the Year s tím druhým takovým, co má ty hrozně peněz. Ano. A tak mě najmul Time Magazine, což byl takový haš-haš. Jo. Abych ho jako týden fotil na tuhle tu, do toho časopisu. Do toho časopisu. Mm-hmm. Ještě tu máme. Tohle se dostane, ta jedna cena. Ta jedna z těch cen, jo. WordPress foto, že jo? WordPress foto od přírodě, od tý... O přírodě. Kategorii příroda teda. Ano, ano. A to jste fotil kde? To jsem chodil v Kongu. V Kongu. Kongu, no. Ale vy jste hodně fotil taky v Iráku jste byl a v Afganistánu. Vy jste lez do těch všech nebezpečných míst poměrně skutečně. Tohle je dobrý. To bylo hrozně nebezpečné. To jsou ty moskevský noci. No ale já jsem se jako do těch buchet nemontoval, jo. Takže... Ne, já tam teď jedu na víkend, proto se o to no, zajímám. Ne, tak proto mám přes taky tu knihu, že? No, to je jako průvodce, takový guide. To je takový bídek. Jo. To je taky moskevský noci, ne? No to tam není už, ale to jako ona tam, tohle je v kajutě Stalina, že? Jo. A to je ruská zábava, jaký známe, Na té jachtě Maxim Gorky, jo. Jestli znáte. No to je pěkný. No, ale tohle je důležitý. To je skrz dveře, nebo co, že? No, to je přes díru ve dveřích. No. To je madrasas v Karáčí, z který přišli vlastně ty teroristi v Londýně, kteří vyhodili ty metro a sabé a bacis. No. A jak jste se dostal k tomu focení? No tak oni nás tam pustili, že? Jo. A to už bylo jako after the fact. Jo. Aha, potom. A oni chtěli ukázat, jak jsou liberální. Jak jsou liberální, no, že jako, dovolí, že jako můžete fotit. Tam mohli, ano.
Až takhle. Až takhle. Tohle? Tohle je pak Filipíny. Aha. Ten Island Cholo, kde probíhá jako boj proti Abu Sayyaf, což je taková Al-Qaida a všud. Jejich místě. Kde žijou hlavě lidem a tak, jo. Tady taky. To je ten World Press taky, to je z toho vězení pro heroin smugglers v Burmě. Sean States. No a jak jste se dostal do toho vězení? To taky není jednoduchý. Já jsem vlez. No ne. Nechali vlíst. Jo. Do té klece. Jo. No ne, ale jak, jako ty dozorci, vy jste řekl. No ne, taky zase, že New York Times chtěl ukázat, jak bojují proti narcotics. Jo. Burma, jako ten government. Jo. Tak nás použili jako takovou propagandu. Aha, že abyste to nafotili. Jo, jo. No ne, protože jinak si člověk představí, jak se do toho vězení dostane ještě, ale jak z něj to už nevím. Vyleze, že? Tohle je dobrá série. Jo, to byla dobrá, no. No. To je vlastně česká, že jo? Ano. A jak se to jmenuje? Dogma. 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 No a tak k tomu můžete říct něco. Tohle je pěkný. To díky. Dogma, dvukej nápad, co jsem dostal jako svázat ty lidi těma předsudkama. Předsudkama. Ano. Že to je místní problém trošku. No, to je celosvětový. Jo, tady podívejte, tohle je pěkný. To je dobrá, ne? Její manžel to neměl rád moc. Její manžel? Ne. No, spoutaný předsudkama, že jo? Taky spoutaný, rozumíš. Tohle je polívka Bolek, to, ten ano. Se nechal spoutat. Tomu se to líbilo. Jako ne, se to taky líbí. Jo. No tak jako fotografický téma se mi to ohromně líbí. Díky, taky vás můžu svázat? To můžete, stále. Můžete. No, budu vás zaslu. No, to pak uděláme. No, ale na druhou stranu, tak vy jste xkrát musel být dost blízko ohrožení života, ne-li přímo ohrožení života, ne? Tak víte, co se říká, že? No. Že ta kulka, která ze mě neslyšíte. Ale mě to občas někdo řekl, že mě malem sejmul, že? Jo. Takže... No třeba v tom Iráku, jak jste tam byl dlouho? Jsem tam byl 6 měsíců. Vy jste tam byl 6 měsíců? Od prvního dne té invaze. Jsem tam měl jako independent. Jako nezávislý úplně? Nezávislý. Jako bez té novinářské no, podpory? Jasný, jasný. Jo. No vůbec jako vojenský podpory. Bez vojenský podpory? No tak. Dobře, a kde tam, pak když je taková situace, bydlíte nebo jak si zařizujete? V autě. Jsem jel mým vlastním autem, když jsem zjistil, že vlastně armáda jezdí na diesel, že jo. No. Ten benzo byl problém, no. No. V tom Kuwaitu, kde jsem jako si půjčil to auto, tak to byl benzíňák. Aha. Tak se tam žebral, tak se tam chodil s Iráčanem loupit teda jako ty, ten kazaník. Jako palivo teda, ano, jste mohl jezdit. Ano. No prosím vás, to byl Irák, tady jste říkal Karáčí, pak Filipínci. To jsou všechno nebezpečí ohromný. Vlastně je s podivem, že jste to absolvoval bez úhony, úplně bez úhony. Štěstí. Jo. Mhm. Nebo taky možná, že vy minimalizujete ten risk, že jo, ten risk faktor. No. Takže, no, takže to mi taky pomohlo, jako zkušenosti změnit. Já jsem dělal válku už od Bosny. Jo. Od Bosny. Ale vy jste odešel kdysi z Česka, v kterém roce? 67. 67. A to jste vlastně jaksi žádnou průpravu na to mít nemohl odsud, ne, že jo? Ne, já jsem se flákal, tak ten život mě vždycky jako vlál někam. Někam. A vy jste začal studovat v Holandsku nebo kde? Ne? Ano, fotografii. To, tam se změnil můj život vlastně. Jo. A předtím jsem byl jako velký grázel. Jo. Už to bylo jako na cestě někam dolů. Tak fotografie. Co jste dělal? Fotografie mi zachránila život. A co jste? Co jsem dělal? Různě, no. A co? Taký zlobil jsem. No jak jako? Nevím. Co? Tak, no tak nikoho jsem nezabil, to je fakt. Ale kratcem žrádlo třeba, že jo? Nebo jsem spal na ulici. Kratcem žrádlo, no tak komu? Jako? Pomůžete, ne? V obchodě. V obchodě? Souslu. Měl jste hlad? Jo. Ale to jsem si přečet v Bibli, že to je OK. Jo. Jo. Ty Bible je důležitý, senat si dobrý překlad. No to ne, to ano, naprvé. A nalistovat tu správnou stránku. Je, tohle je vlastně no, o mě. Dobrý, to je přesně. Teď já to dělal vlastně biblicky. No ne, tak to bylo v komunismu, ne? Co to bylo v komunismu? Když jste krač rádlo? Já jsem když žil na západě. Na západě. A v Česku jste nekrač rádlo? Ne, ne, jsem maminka mě živila. Jo, jo. No protože v komunismu byste mohl říct, že to chyba systému, že se o vás nepostaral. Ale tady se o vás starali. Proto jsem utek, že jo? No. Protože se o nás mu starali, řekli vám, co máte dělat.
co máte, že mě nabídli horníka nebo tankistu, já jsem klaustrofobický. Vám nabídli horníka nebo tankistu? No, no ale to vám nabídli právě, protože jste klaustrofobický asi. No to, a oni to nevěděli. Já myslím, že to věděli a říkali, pro toho bude tohle. Oni brali život jako trest pro ty druhý. Já se taky myslím. Ne, ne, oni vám nabídli skutečně horníka nebo tankistu. Že to by bylo jako zaměstnání pro vás, to jste nereflektoval. Já jsem šel jako domů a řekl jsem to otci. No. Že mám být tak tankista nebo horník a ten jako řekl ne, ne. Někam šel a sehnal mě, abych se učil po zemních stavbách. Aha. Tam normálně brali každýho. Jo, jo. A takže jsem skončil jako na stavbě, jako zámečník, stavební zámečník, takže stavěl jsem Petřiny. Takže jste stavěl Petřiny? Takže kdybyste někdy šel na Petřiny, no. Tak se nechytejte zábradlí. Ne. Vaše pravda. Se vybrá. No, ale pak jste studoval v Holandsku a pak jste šel do Spojených států? No, já jsem si vzal nějaká buchta, se mě vzala. Ženská, teda pardon, nechci... No, můžete říkat buchta, tady tomu všichni tak rozumí. To dobře. Nebo proč nechcete říkat buchta? No ne, tak to jako takový ty vocabulary mýho já mládí, že jo? No, no. No, a, je, to, tak, to se drží pořád. Jo, no. Můžu to říct, jo, buchta. Můžete, tak můžete. Ona se mě vzala, byla Američanka, odjel jsem s ní do Kalifornie. Aha. Když jsem vystudoval, no. Tam jo. Jsem začal kariéru. Takže jste začal fotit tam? Ano. No, tak byste se ženil víckrát, že jo? Čtyřikrát. Čtyřikrát, teď už je to dobrý, ne? Teď je to dobrý, teď je to výborný, to na poslední žena, jsem s ní 25 let. No, kdo hledá, najde. Přesně, ona našla mě. Ale... A důležitý je nebejt línej, no? Ne, ne, nesmíte být línej, musíte jako furt pohybovat těma bokama, jo? Jo. No, vy máte dva syny, ne? Tři. A taky fotěj? Dva, jo, no. Jo. Ten malej ještě nefotí. No a jak se koukáte na ten vývoj fotografie teď? Jak se fotí v mobilech a všichni fotíme? Jasně, no, tak já myslím, že na jednu stranu to je takový osvobozující, protože má, víc lidí má čas na, jako to dělat, jo? No. A není to tak drahý. Jo? A možnost taky, no. No jasně, takže ten talent se rozšířil, jo. Mm. Předtím to bylo jako... Určitá výsada. Přesně tak. A selfiečka? To nemám rád. Mm. Chápu. Proč? No tak dělají to všichni, že jo? Taková tyčka někde. No. Třeba udeří hrom. No tak já to nemám rád už, protože já mám krátký ruce na to, takže já se nemůžu... No. Ale tady tato, jako tato, ta tyčka, no. Vám tu ruku prodlouží. No to vím, ale ona spousta lidí se fotí bez tyčky. Že jo? A já když to dělám, ale tak já se tam vůbec nemůžu dát. Lidi chodili a říkali, prosím, můžete mu udělat fotku. No. No. Takže vás to trochu zdržovalo, ne? No ale dneska je to tak, že se lidi zeptají, jestli se s váma můžou vyfotit a pak začne ten proces toho focení. S váma jo, vy jste známá tvář. Ne, ne, ale ten proces toho focení. Je takhle. Oni se vyfotí a hned se dívají a říkají, můžeme ještě jednou, je to neostrý. Yes. Můžeme ještě jednou, je tam málo světla, pojďme jinam, jo. Pak se vyfotíte. A nebo ještě takhle, nebo takhle a takhle. No, ano, a pak je to druhý, vyfoďte nás, teď to dá někomu a ten říká, a kde, kde? A říká, nahoře, nahoře. Jo, takže jako tam prožijete třeba 10 minut s fotkou někdy. No. A když předjete Karlův most, tak to je tak 2 hodiny. To ne, tam jsou jenom cizinci, tam jsou jenom cizinci, ty vás neznají. No ale ty nebyly ty selfies, tak vás všichni budou žádat, abyste vyfotili. Ne, to oni vás zase všichni nežádají, nebo mě teda ne, ale... Že... Ale jsi takový žádající typ. No, protože jsem fotogenický. No ze všech těch katastrof, co jste fotil, ještě Haiti a tak dále, nemáte v sobě z toho nějakou takovou vnitřní hrůzu? Z toho, co jste všechno viděl? No, jako moje žena říkala, že jsem jako měl to trauma. Ale ono se to vytratilo přes těch 20 let. Že se to odžije? Mně se to odžilo. Jo. A já jsem jako někdy, jako měl jsem problémy, ale vždycky jsem se s tím nějak vypořádal. No. S kamarádama jsem to konzultoval, jo. Co prošli s tím stejným. Tím samým. No. No tak ono to je trauma vidět ty hrůzy a na tolika místech světa. Tak člověk... Když jsem potom jste moc dlouho, tak potom... Máte dojem, že celý svět je takový. No to ne, ale už jste takový z toho unavený, no. A tady vám je teď dobře, ne? To je výborně. Jo? Jo. A kde jste, v Praze? V Praze, no. V Praze ještě máme dům.
hospodě Brat a tam mám všechny ty moje, co jsem skolektoval, masky, africké umění, blablabla. Všechno tam to je. Jo, takže jezdíte mezi Prahou a Poděbradem. No tak to je krásný, že jste doma. Já jsem rád, že jsem doma. My taky jsme rádi, že jste tady doma. Děkuji. Antonín Kratochvíl.